Jemno táčet.
si tam rovnou kopnu a než se ti to rozjelo, tak to bude. Proč? Z tý zatáčky, dej si tam dvojku, z tý zatáčky, rozjeď si tu motorku a vyprost se vždycky těch rovenkách i tam kopni. A když to bude dlouhá rovenka, tak zase po chvilce i tam kopni. Tady nahoru, jak je ta dlouhá, Mati, tam kde můžeš zkoušet čtyřku. Tam jdeš... To dělám. Jo. Zase z tohoto bogánu taky, jak když jsem tam koukal. Zkoušej. Jak ti furt říkám, nemusíš to dát vytáčet do větláček, tu trojku nebo čtyřku, ale jenom tam prdně a párkrát prdně a zase už přes zatáčkou brzdíš a kopeš to dolů, víš? Zkoušej to. Nejdřív se rozjet z týho táčky, nebo pojď to tam. Si pár točím.